Soutěží. Mě by zajímala jedna věc. Říkáte, že vlastně teď je u nás třetí největší evropská komunita. To znamená, že když se světový šampionát hodně přesouvá do Evropy, kdy se můžeme třeba dočkat mistrovství světa u nás? My se rozhodně můžeme dočkat mistrovství Evropy u nás, které už bylo odsouhlasené celou tou komunitou a bude probíhat v srpnu právě v Praze, pravděpodobně na Strahově, a bude spojené s mistrovstvím světa ve footbagu, což je vlastně takový ten maličkatý míček. Velmi příbuzné komunity. Přesně tak. Tady vlastně tyhle ty komunity hodně spolu spolupracují, protože i ten footbag s frisbeem i v Americe to bylo hodně spojené spolu, takže i u nás je to takto spojené a ve footbagu máme nejlepší kluky na světě, taky u nás, tak doufejme, že ve frisbíčku to jednou bude taky tak, ale přece jenom chce to ještě pár let toho tvrdého tréninku. Tady se zatím díváme na to nejlepší, co bylo k vidění na Frisbee Cupu. Možná bychom měli připomenout to, že vlastně závody jsou rozdělené, závodí se ve dvojicích, trojicích, existují i jednotlivci. Přesně tak, závodí se ve dvojicích, to je taková nejprestižnější záležitost, potom soutěží trojice a mohou soutěžit i jednotlivci, tady ta soutěž se nazývá takzvaný Turbo Shred a ten soutěžící má minutový limit na to, aby si zkrátka neustále to frisbíčko roztáčel a předvedl za tu minutu co největší škálu, nejpestřejší škálu těch nejlepších a nejnáročnějších triků. A nejprestižnější jsou dvojice, jak se vlastně hodnotí? Jsou dané nějaké povinné prvky nebo je to čistě o tom, jaký zanechají dojem na rozhodčích? Je to čistě o tom, jak k té svojí soutěžní rutině, jak se tomu říkáte, ty hráči přistoupí a hodnotí se to třeba podobně jako v krasobruslení. Zajímavé je, že si hodnotí hráči sami, není nějaká speciální žiry nebo nějaká speciální skupina rozhodčích, která by přijela a nesoutěžila, jenom hodnotila. Vždycky někteří hráči soutěží a ti ostatní hodnotí. Hodně se tam hraje na takové to fair play, takový, tak říkáme, spirit of the game, ten duch hry. A hodnotí se podobně jako v krasobruslení, to znamená, se hodnotí estetický dojem, hodnotí se pestrost a úroveň těch triků, hodnotí se třeba fyzická náročnost taky v té kreaci, protože v Americe, když to začínalo právě ta 70. a 80. leta, tak ti hráči byli neuvěřitelně fyzicky zdatní. Opravdu to byla skoro akrobacie, co oni předváděli. Obrovské skoky, piruety, rotace. A to se dneska trochu vytratilo. Dneska je několik směrů té hry. Někteří si třeba opravdu jenom tak hladí to frisbíčko, využívají těch jeho fyzikálních vlastností k tomu, aby předváděli všelijaké takové mašlovačky, různě ho obraceli a dělali s tím podobné triky. A někteří hráči naopak jsou fyzičtí, třeba nepoužívají takovou pestrou škálu triků, tak jakoby náročných triků, ale zase do toho dávají ten fyzický prvek, což je potom velmi atraktivní na pohled. My jsme viděli jeden moment, jak podstatné či nepodstatné pro hodnocení je to, že frisbíčko skončí na zemi. To je, dalo by se říct, jedna z nejhorších chyb, takzvaný drop, kdy to frisbíčko při rutině spadne na zem. To znamená, třeba Fabio Sana, na kterého se teď díváme, tak ten, když jde z rutiny a během té rutiny mu to spadlo dvakrát, tak je nešťastný. No ale sami můžeme také sledovat to, že je to opravdu občas velká akrobacie a i těm nejlepším to občas spadne. Ano. Tady tohleto, na koho se díváme, to je, teď drží frisbíčko Tommy Leitner, to je Američan žijící v současné době v Římě. Dalo by se říct takový evropský guru, který hodně objíždí ty turnaje a předává těm mladším hráčům své zkušenosti, snaží se je to učit. A druhý hráč, který s ním hraje, tak je Fabio Sana, v současné době je světová jednička. Hraje frisbíčko asi 5 nebo 6 let, ale je to skutečně, to se nedá říct jinak než psychopat, který opravdu to frisbíčko nosí pořád sebou a on kdekoliv je schopný ho vytáhnout a pořád o něm mluvit, pořád vymýšlet nové triky a kdekoliv má příležitost, tak si začne házet. To je už postižení skoro. Ale na druhou stranu, tak tohle je ještě docela přijatelné postižení. Bavíme se o tom, že s freestyle frisbee se stal regulární sport. Znamená to také, že se chystá třeba nějaká zastřešující federace? Protože zatím to všechno, jestli jsem správně pochopil, funguje na dohodě hráčů, protože stále ta komunita je poměrně úzká. V podstatě dneska svolat falné shromáždění všech frisbíčkářů by nebyl tak velký problém, když tak se sjede 100 lidí. My pochopitelně uvažuje o něčem takovém. Přesně jak jste říkal, teď je to taková parta kamarádů, která se sjede, tak si řekne, dokud toho si něco zorganizujeme, nějaký ten turnaj nebo něco, ale je potřeba do budoucna určitě tomu dát nějaký rámec, takže v dohledné době právě asi do toho srpnového mistrovství Evropy bychom se chtěli nějakým způsobem zorganizovat. A další věc, která také dneska patří ke všemu, co se dělá, tedy i k frisbee, jsou peníze. Protože ono zorganizovat už takovýhle turnaj není úplně laciná záležitost. Co já vím, tak v Americe se ve frisbee jeden čas točili docela slušné peníze a byla to docela výdělečná záležitost jak pro hráče, ale tak pro organizátory. Jak je na tom frisbee z tohohle pohledu momentálně v Evropě? To máte pravdu, v té Americe třeba ty nejlepší freestyleři v těch 80. letech opravdu brali stejné peníze skoro jako ty rokové hvězdy. Opravdu si přišli na velmi slušný balík.
Dneska je ta situace trošičku horší. Víceméně, když se organizuje nějaký turnaj, tak se třeba najdou nějací sponzoři, kteří do toho turnaje dají ceny, dají nějaké věci pro ty hráče. Ale že by se někdo třeba byl schopný tím freestylem uživit, tak to jsou opravdu, to je mizivé procento, to je pár jedinců, kteří mají třeba svoji show a se kterou vystupují, nebo mají nějakou školu frisbee, ze které jim plynou peníze, ale rozhodně to není tak, že by se mohli srovnávat s hokejisty nebo s fotbalisty nebo s jinými. Price money na turnaji jste na frisbee cupu měli třeba 100 000 dolarů, jako price money pro prvního zatím ještě nehrozí. Ano, já si snad nepamatuju turnaj, kde by nějaké price money byly. To. Většinou, když je nějaký menší turnaj, tak ty hráči dostanou nějakého dorta, toho tam pak sní a jedou spokojení domů. Ale tak možná, že zase po tom dnešním vysílání se objeví celá řada dalších zájemců o tuhle záležitost. Ono, když jsme se na to dívali, je to velice zajímavá věc. Je to skutečně, řekl bych, na pomezí mezi sportem, akrobací, uměním, baletem a žonglováním trochu. A hlavně mi to přijde jako obrovská zábava. Přesně tak. Ono, když se díváme i na ty rutiny, tak to jsou připravené věci, které ty hráči mají připravené, většinou tam nedávají ani tak složité prvky. A úplně něco jiného je třeba, když se sejde parta 10 hráčů v Kalifornii někde na krásné písčité pláži, kde od toho moře vane ten svěží větřík. A teď rozjedou ten jam, to jamování, používáme stejnou terminologii třeba v muzice. Tak když rozjedou ten jam, tak tam vidíte potom takové triky. Zkrátka takové věci, co oni s tím frisbíčkem jsou schopni dělat, že to je neskutečná zábava. A to je právě to, co vás i žene dopředu, protože když ta vaše úroveň práce s diskem není dostatečná, tak vy si ani potom nemůžete pořádně zapojit tady do téhleté hry, do toho jamu, do té srandy, kterou na té pláži chcete dělat, protože zkrátka nejste tak dobrý, abyste to frisbíčko udržel ve hře, aby to frisbíčko pořád lítalo, aby se nezastavilo. Abyste nekazil ostatním. Přesně tak, abyste to nekazil těm ostatním. To znamená, to je i to, co nás neustále žene dopředu v té touze zlepšovat se. A propos, kde je taková pražská pláž, na které se scházíte? Taková pražská pláž, my hodně chodíme házet třeba na Letnou, tam je to výborné. Tam to chodí... vůbec taková pražská meka různých sportů od inlineu až tedy po frisbíčko. Přesně. Letná je vynikající, ano, ano. Potom třeba Ladronka, park Ladronka, tam vané vynikající vítr, je to obrovská, krásná travnatá plocha, takže park Ladronka je další. Potom třeba Vyšehrad, taky máme v oblibě Vyšehrad, to je takové magické místo, teď krásná tráva, krásný vítr. Ten vítr a ten povrch opravdu je velmi důležitý. On, nad tím se vždycky každý pozastaví, že zrovna vítr, protože většinou, když si lidi normálně hážou s frisbíčkem, tak jim tam ten vítr vadí, ten vítr jim to někam odfoukne nebo tak, ale pro nás je ten vítr velmi zásadní, protože právě díky němu můžeme házet čiliké takové ty banány, jo, které se vám takhle krásně vrátí. Přihrává vám zpátky. Přesně tak, nebo se vám neustále ten disk vrací zpátky, to znamená, vy si s ním můžete hrát prakticky do nekonečna, když jste už tak zkušený a znalý, že to dokážete. Já se tam schválně, kde vlastně jsou takové české pláže, na kterých se dá hrát, protože když to tak vezmu časově, teď to vychází ideálně. Takže kdo se třeba dívá na náš pořad, tak teď vyrazí zakoupit frisbíčko. Mimochodem, dají se bez problému koupit kvalitní frisbíčka u nás? To asi taky není tak úplně. Není to úplně jednoduché, jsou specializované obchody, třeba v Praze je několik obchodů s pomůckami na žonglování, kde se právě prodávají tyto kvalitní disky. V dobrém sportu se taky občas dá sehnat tenhle kvalitní disk nebo na internetu. Já bych jednoznačně doporučil ten internet, protože tam jsou ty disky většinou mnohem levnější než v kamenném krámě. A on internet vůbec asi je dobrý zdroj informací pro začátek. I třeba se dají najít videa, instruktážní videa, jak začít. Přesně tak. Já když jsem začínal, tak taky moje první frisbíčko bylo frisbíčko z hračkářství za 30 korun, se kterým jsem si zkoušel nějak pohazovat. Pak jsem si zakoupil 140 gramový disk, který záhy mi přestal stačit, takže jsem přešel na ten 160 gramový oficiální, který je na freestyle. A hledal jsem nějaké informace, třeba v Čechách absolutně žádné stránky o freestylu nebyly, vůbec nic. To znamená, jsou zahraniční stránky, je oficiální stránka Freestyle Players Association, naší celosvětové organizace, kde je nějaká škola triků, kde jsou třeba videa, kde jsou ty triky ukázané. To znamená, tam těch informací je dostatek, jenom je člověk musí umět najít a musí hledat zahraničí. U nás zatím nejsou. Já chci říct právě, teď vlastně vychází ideálně časově to, když se někdo dívá na náš pořad, sežene si frisbíčko, začne nejprve trénovat doma v obyváku, tak aby nic nerozbil, ano. Opatrně, ale první triky se tam naučit může, no a pak třeba v květnu, až bude hezké počasí, může obejít Letnou, může skočit na Vyšehrad, někde vás potká. Přesně tak. A může se zapojit. Jestli můžu říct naše webové stránky. Webové stránky říct můžeme. Naše webovky jsou www.freestylefrisbee.cz. To se dá i zapamatovat, docela snadno. Kde je nějaký kontakt na nás a kde v co nejkratší době plánujeme právě taky přeložit nějakým způsobem a umístit tady tuhletu školu triků, aby to bylo dostupnější pro ty lidi, kteří třeba nevládnou tolik angličtinou.
Takže budeme se těšit na další skvělé triky, budeme se těšit na další skvělé soutěže a také na to, že se tahle zajímavá komunita bude rozrůstat. Díky moc za návštěvu. Taky děkuju a doufám, že to co nejvíc lidí chytne. Přeji hezký večer a hezký večer přeji také vám. Díky za pozornost. No a prosím vás, raději si kupte frisbíčko, hodně zkoušejte to teď hned, třeba s talířem z porcelánu, to by mohlo špatně skončit. Díky a za týden zase naschledanou.